Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska tu máme video z Minecraftu. Pokud se vám tyhle videa budou líbit, dejte like, odběr a zvoneček a my jdeme na to. Takže, toto jsou moje pejsci. A ukážu vám moji vesničku. A půjdeme aj těžit. A na začátku vám chci říct, nezapomeňte se vždycky brát, pokud máte tohle a nějaký jídlo, prostě. Pak si vemte sebou brnění, hlavně a krumpáč. Třeba jich 10, protože jste měli čím těžit, protože se vám to časem rozbije, jak budete furt těžit. Takže tak, no. Dobrý, takže toto bych měl. A toto si vemu. A my jdeme na to, co jsou nějaký, já nevím. Hej. To stačí, to nám jako bohatě stačí, takže jako co. OK. Takže doufám, že tady budete hlídat. A já jdu těžit. OK. Jo a pokud, ještě mimochodem, pokud já jsem v té jeskyni byl, já jsem tam těžil. Jenom pro video jsem tam nedal nic, aby to bylo jakoby fake. Je to tam fakt, pokud najdu diamanty, což se stává. Není to fake, jo. Toto takhle to nevypadalo. Já jsem to odbohu TNTčkama, jenomže prostě jsem se nudil, no, tak mě už ani baví Minecraft, takže bohužel ne. Takže jenom pro začátek připomínám, není to fake a to, co tam najdu, fakt najdu, jo. Kdybyste si zase nemysleli, že to tam dal na video, aby nás jakoby, aby zase dělal herecký výkony. No, není to tak, jo. Takže právě jste byli varováni a jdeme na to. A doufám, že najdu něco hezkýho, krásného a ne zase takový to typický uhlí a tak. Tady jsem nebyl. A je to hrozný být tady. Hej, ono už bude, kolik je teď hodin? Komu už bude skoro 11. Tyto video možná budu točit tak hodinu. Nevím, jak dlouho. A můžu třeba dát na party, třeba part 1, part 2. To si zase napište do komentářů, jo. Já vám nechávám komentáře a vy mi vůbec nic nepíšete třeba. Jako píšete, ale málo, což mě docela štve. Protože... Počkej. Protože já třeba vám v tom videu říkám, třeba teďka vám říkám, jestli byste chtěli to na party, třeba part 2, tak mi napište do komentářů, jestli ano, nebo ne, napište prostě ano, part 2 a pokud ne, tak napište ne, part 2 ne. Jo? Ne, jako mě to je jedno, ale tak jako štve mě to, protože já se nenechám vyplý komentáře, protože mě zajímá třeba, co si o tom vy myslíte a prostě tak, no. Hele, já chci nějaké diamanty. No to moc nevyužiju. Co je tady? Oh. Prostě i ty torčky jsem sem dal, jo, ale toto fakt ne, já fakt přísahám. Co je tady? Hej, tady to bude hezky, tady to bude... No, ale co to máme, co jsem říkal? Nice. To tady je, jo, takže to jsem nedal. Čau, ataku. Ten je topír a atak má rovně topír, a což víte, takže pozdravu ataka, pokud se na to video koukne, což... tak to já jdu pěkně do prčic. To řeknu do chápeme se, ne, na to... Tady je, a tady by mohlo něco být už. Že by? Diamant? Třeba. Mohl by tady diamant, prosím. Já jsem fakt jenom přišel pro jeden diamant, já víc nechci. Ale víc co.
Víš, já neumím, proč neumím mluvit? Já třeba, když se koukám na moje videa, to nemůžu sledovat. Proč? Mám extrémně otravný hlas. Hrozně. Já mám co chutí to radši nekoukat, protože já když si sám sebe slyším, já chcípám na uši. To je hrozný. No, tak to ale určitě taky můžete napsat do komentáře, jestli to taky tak máte. Ještě, že jsem neumřel. Tady je. Hej, ale tak jako... Já jsem vám chtěl natáčet video, takže jsem ho natočil, ale tam to se moc nepovedlo. A tam jsem našel, že diamanty, ale teď, když teďka natáčím to pravý, tak nemůžu najít diamanty. Au, skvělý. Jsem naštvaný. Hodně naštvaný. Hej, blbej. Štěrk, blbej štěrk. Fu. Jo, mimochodem. Chleba. Ne, dobrý, to nechci dostat copyright, jo. Co je tady? Tady by mohlo něco být, ale nevím. Tam. Tady by mohlo už něco být, tady to už vypadá tak nějak jako, že by mohlo Alimu, jo, ale ale to je jedno. Ale tady by mohlo něco padnout. Dobře, tak já se jdu prvním podívat tady a pak půjdu tam. Ale nevím, že se do té doby, no, takže jste po ulice, takže skvělý, takže se vrátím. A taky můžeme jít do Nertru, já nevím. Jo. Pak vám ještě ukážu vesnicu. Hej. Jo, tady jsem byl. A tady nemám moc dobrý pocit, takže já jdu zpátky nahoru. Hej, představte si být sami v nějaké jeskyně. Já bych tam nešel nikdy. Jako sám. Ale je to Minecraft, je tady nehrozí nějaký bubáci. Kromě zombíků a tak, ale tak to už není ani děsivý. Už je spíš trápný. Hodně trápné. A další atak, čau, ataku. A tak má hodně rád jeskyně. Ale, co to máme? Co tu máme? Tu zlato tu máme. Super. Máme tu zlato. Jdem těžit. Nice. Jako já to nepoužívám, ale prostě. Proč ne? Proč ne? Na. Hej. Já budu prostě Minecrafták. Hej, řekněte, kdo nezačínal na YouTube s Minecraftem. Hej, tady to už začíná být fakt pozitivní. A dobrý. Byla to na dobré cestě. Mimochodem, zítra je sobota. A já zítra jedu pryč. Takže já budu zase doma akorát do odpoledne. A ve 4 jedu z domu. Takže zítra asi nebude video, ale třeba může být třeba v neděli. A byl jsem 2 týdny doma, protože jsem byl nemocnej. A chodil jsem do školy. Jako těším se za kamarády, ale na učivo. Ale každý to známe, jak to chodí ve škole. Co tu máme dalšího? Já budu tady, protože... Já se nemusím stydět za svůj hlas, protože každý má hlas prostě svůj a prostě tak. Tady, hele. Nemáme diamanty, ale našli jsme něco to. Já se dneska měl ten McDonald. Kámo. Skvělý. Skáču. Zlato. Ale mohly by tam být i diamanty, vůbec bych se nezlobil. Jo, a to jabko jsem
to je jedno. Jo, toto, co vidíte, to jabko, tak to jsem jakoby si vzal, protože já nevím. Tak to jsem udělal s kreativem, jo. Ne všechno jsem to, ale tak prostě nejsou... Jo, a tady je důkaz, že jsem tady fakt byl, protože kde by se vzalo TNTčko. A co tady ten zase otravuje? Co chceš? Co chceš? Co chceš? Co chceš? Dej mi pokoj. Víš co, já ti tady bloknu, mě to nezajímá. Loser. Je tady teďka ten šéf. Já si myslím, to, čím to můžu odbouchnout. Ale máme další redstone. Proč prostě ne? Teď to začíná být hodně na dobré cestě, tak si nedoufám, že nám ta dobrá cesta nějak vydrží. Kamo? Co je tady? Tady je protože teď se někdo udělal prostě bazén z lávy, prostě proč ne mít prostě bazén z lávy. Hej, prostě lidi jsou různý. Prostě někdo si udělal bazén z lávy, tady další tobogán. Hej, prostě proč ne, jsme v Minecraftu, tak prostě chillu, bro. Kamo? Řekni mi, čím já si zasloužím mít redstone. A už mě to docela vadí, tam mít tu ten oheň před očima, už mě to fakt začíná štvát. A bylo, konečně. Možná fakt tady můžu něco vytěžit, ale tady je slepá ulička. Já můžu vyplavat teoreticky i po lávě, ale tam zase bude končit akorát. A tady je ten bazén. Mám si ten redstone. Dobrý, tak na to kašlu. Já se bojím. Kašlu na redstone. Co ty? Zombíko. No já jim děsivý už. Počkej. Já jsem přišel odkud? Od někud jako z horu, ale já nevím. To je bože, prostě si můžeš... Vidíš, a to přesně ono, já plavu v lávě, prostě si udělej bazén z lávy. Ne v realitě, jo, to bys chcípl. Ale Kamo, tak já mám jináčí štěstí. Hej, tak ty mě hodně provokujete. Tam chill, bro. A tady to vypadá taky nějak pozitivně. A tam už vidíme světlo. Snad. Jo, tady jsem byl. Co je tady? Tady to taky někam vede. Tady je slepá ulička, takže to nic. A teďka kudy? Hej, já si už půjdu nahoru, ale když tak se můžu vrátit sem. Je tady, ne? Počkej. Tady je svět, jo, aha, tady jsem byl. Tak mi se bouchní, je to jedno. To možná se, nice, to nejsou diamanty. Vypadni! Zombíku jeden, hnusná, prosím vás. Fuj. Toto fakt využiju a za chvilku pochopíte proč. Hej, nejsou tady... Já bych fakt chtěl jenom jeden diamant. Prosím. Prosím. Ne, ale fakt bych byl... Fakt bych byl rád za jeden diamant. Tady to vypadá... Kamo, hej. Mě přitrolíte. Tak já jsem ten blbeček. Když nedávám pozor a redstone. Jo, samé takový blbůstky. Redstone už toho mám. To už mám hodně, takže to už necháme redstone.
Tady bych mohl. Tady by mohly být diamanty. Já jsem to věděl. Běž mi do kapsy. Sice jeden, ale ještě, že... Tak ale aspoň jeden, víš se ale já už bych chtěl vylézt. A mě už hej, další zlato, jo. Tak pojď. Nepochopitelný, jak jsou. Tak počkej. Kamo, tak já mám jinak štěstí. Je tam to světlo. Počkej, kde jsou teď? To je jedno. Hej. Děkuji za zlato, ale už bych šel rád ven. Co je tady? Tady by mohla být cesta ven. Kámo, tak jako co? Tak já mám jinak štěstí. Chci prosím vyplávat jenom ven. Tady je tady to vypadá pozitivně. Uhlí, tak to se hodí. A máme tu dalšího zombíka. Prosím tě, zombíku, můžeš mě nechat na pokoji? Kamo, no, kde tady blbeček, že pak? A zas! Hej! Mám hlad, tak počkej, já se najem. Ale, redstone, jo? Hej, také jedu jináči bomby. Teď už mám dobrý pocit, nevím proč. Nice. Co je tady? Kamo, hej, tak jako, co to je? Hej, já mám dneska nějaký štěstí, ne? Máme uhlí, jdeme pro uhlí. Kamo, co to je za zvuky? Jako je to spíš takový divný, ale tak co? No, jsme v Minecraftu a Minecraft prostě je takovej. Ale je tady k smíchu, to je jako když se topí někdo. To je. Víte co, už fakt vytěžím poslední toto a půjdu nahoru a prostě půjdu dom a když tak se sem vrátíme někdy. Chceš jít dolů radši, abych se schladit. Nech mě na pokoj. Kamu zlato. Co je tady? Kamu, nech mě. Kamu, tady se v sebe. Hej, dělej. Dobrý. Víte co, já tady budu těžit nahoru a nahoru a snad se najde nějaká cesta ke mně domů, jo.
Jo, to je můj skin. Takže to je nějaký skin, ale hlavně abych se dostal nahoru. To je prostě takový ten pocit, že prostě když jdeš nahoru, čím výš. A je to vsak. Kámo. Díky bohu. Tak já jsem si myslel, že teďka chcípnu. A přijdu o všechny moje věci. Ale máme zlato, máme toto. A máme dokonce toto. Což nám bohatě stačí. Jestli bude další štěrt. Kámo, vidím dobře, je to uhlí. Super. Ale počkej. Ajaj, Kamo, tak my dneska budeme hodně uhlí, vo. Já nevím, čemu mluvím, já jsem myslel takový to, my budeme prostě mít hodně uhlí. Hodně uhlí. Ale až moc. No a teďka jako, jo, tady myslím a budu těžit furt nahoru. Hej. Hej! Tak a dost. A je tam hlína, ale což se blížíme jakoby nahoru, ale pořád nejsme ještě úplně nahoře. Já vám pomůžu, jo, takovou radu. Pokud půjdete do jeskyně a nebudete východ ven, jako vědět východ ven, vždycky vám pomůže, když půjdete a budete těžit nahoru a prostě vylezete od hora prostě. Mě to vždycky pomohlo, ale taky se může stát, že se objevíte úplně někde jinde a budete si hledat dům. Což není tak podstatný, abyste hlavně neumřeli, jo, v té jeskyně. A hlína, takže se blížíme nahoru. A super. Ano, a jsme doma, protože tady to. A yes. Počkej, ale tak počkej. Jo, vlastně tady ta moje džungle. Yeah. No, co říkám, jsme doma. Super. Takže toto vám vždycky pomůže. A teď teďka spálím věci, které nepotřebuju. O který fakt nemám zájem. A teďka si sem dám ty, které potřebuju. Hej, protože Minecraft vás zabaví na nejvíc. To dám pryč. A jdeme domů. A tu máme vesnice a máme tu slepíčky. Takže doma. Jak tak co? Jak jste se tu měli, kamarádi? Jdeme domů. Prvně si už dáme konečně toto. Semka si dáme toto. Tak. Ivo sem. Toto taky.
Jsem. Tak. A jdeme pálit. A jdeme pálit. Tak já nevím, co mám dát pryč. To mám já toho fakt mám hodně, hrozně moc. Dobře, jdem pálit, takže dám prvně toto. Vidíte, a toto se vám vypálí. Oběte mi z toho cihlu zlata, jo. Vám to tady ukážu. Vidíte? A máte zlatý ingout. A nemusíte prostě to? Dobrý, takže já jdu pryč. A bude i grilovačka, takže máte se lidi na co těšit. Krásný zvuk. Ahoj. Jdeme nakrmit tyto slepičky. Oj, let's go. Máme na chleba. Počkej. Co je? A jsem se taky dneska budem podívat. Hop. No. OK. Já musím nakrmit slepice. Musím nakrmit slepice, takže musím pozbírat semínka. Z trávy. Proč? Že slepice jo toto. Ale vy to víte, kdo hraje Minecraft. Ale pro nováčky. Já si pamatuju moje první, když jsem si stáhl Minecraft na mobil. Poprvé. Já jsem vůbec nechápal prostě o co jde. Prostě naše typický seriáka ryže. Nebo prostě promiňte. Každý ten, kdo hrál poprvé Minecraft a nevěděl, tak si stavil dům z hlíny. Já taky, takže... Jo no, už to není tak, jak to bývalo. A bude to ještě horší. Kamo, ale já potřebuji semína a tam jich je 10 a já mám jenom 3. Halo. No, jako já vám nedám, to je pro moje slepice. Ej, slepíte, čepice, dej si na hlavu, vykatí ti vejce a čepice ti počkej, jak to bylo? Čepice, slepice, dej si na hlavu, slepice ti znese vajíčko a čepice ti nebude zima. To má jakoby básnička, jo. Dám se krmit. A jdeme utečete, jo. Ale děkuju za vajíčka. Thank you very much. Ale chci vás nakrmit. Je mi víc. A ty neutíkám. Máme vajíčka. No co vy tu tady si povídáte? Ale máme vajíčka, což je dobře. Dobrý, no comment. Ale mi už se to nevylezlo. Ale to, že to jsou nový, tak jako... Hej, já už to musím dávat pomalu semka. Chápete? Hej, podívejte se. Tak velký truhly. A podívejte se tady. Narvaný. Tady narvaný skoro. Tady. Tady normální. Teďka je čas na grilovačku. A ještě se jdeme vykoupat, je můj bazén. Juhu. Jdem sem. Ale musím si trochu zaplavat. S loďkou.
Tak co, stačí. Hej, jako co si dovoluješ? Sklidni se, jo, trochu. Já dám si pečený kuře. Hej, kdo z vás má rád grilovačky, ať to napište. Hej, napište, hej chat, napište do komentářů, kdo má rád grilovačky, já se můžu vždycky užrat. Kámo, můj žaludek má křeče. Zkuste si představit hranolky pečený a grilovaný maso s palivou omáčku, trochu solí a s tatarkou. Kámo, já ti říkám, já se tak užeru brzo, že prostě prasknu. Ale jdem trochu farmu si jako to spravit. A musím jít. Thank you. Počkej, to kuře. Mňam, mňam. Počkej. Já. Tak. A jdeme spínkat. Jo, tady jsem už použil to. Takže další den spočívá v tom, že si dáme pečenou bramboru a vezmeme si to sebou. A musíme zazvonit. Hej, běžte pryč. To jsou fakt tak blbý, když to řeknu, tak oni nemají vůbec mozok. A jdeme zazvonit. Ranní zvonění, hlášení, jo? A si tu buď. Tak, co tu máme nového ve světě? Tak se nám podívat. Tak, omlouvám se, mě se ten Minecraft někdy seká, jo, takže promiňte. A už se to neseká, tak je to dobrý. No, dobrý, teď sem se můžeme podívat buď v dalším dílu, nebo ještě dneska. Počkej, já to jdu vyprovokovat. Co? Jsi pomalej. Čo? No, jdu radši pryč. Dobře, se neměl počít. Ne, já dobře. Hoří! Domov! Je domov. Co mi děláš? Hej! Dobrý. Kámo, já jsem jim postavil panela. A oni tam stejně nejsou a budou mi lézt do baráku, že? Že tam jsou. Tam nejsou. Protože já jsem to vymyslel. Oni nemůžou tady přesto. Oni to neumí, oni umí jenom dveře. A já jsem to udělal, protože mi už to štvalo, jak mi tam vezou. To je někdo genius. Nebo já nevím, jestli to uměl otevřít tady toto, ale podle mě ne. Protože Minecraft je moje oblíbená hra a můžete se těšit na další díly, kde si postavím tentokrát fakt opravdickou vesnicu, tu, kterou už tam budu fakt bydlet navždy. Toto je taková jakoby, abych prostě měl nějakou, ale tam tu, kterou si postavíme už se jako, že to uvidíte, tam už budu fakt bydlet. Jo. Takže se máte na čas těšit. Jdeme na procházku s pejskama. Hele pejšci, já vás beru na procházku, aby se tu nebyli. Dám vám vodítko a jdeme na prochejdu.
Pojďte, bafíci, čmuchalové. Takhle ji zavřu. A jdem se to proběhnout, jochu. Víte, co se mi líbí nejvíc, co mi přijde cute? Koukejte, jo. Toto. A koukej, jak půjdete ven, jako jak se úplně oklepou. To nešlo vidět. Takto. A jo, já jsem si zase dělal něco. Prostě jak jde vidět, jak se klepou, tak prostě, že to, no. Tak prostě tak, no. Jochu, pejšci. Oslík. Slepíce, panda. Musím se proběhnout. Au, tak to radši pryč. Nechci, abys mě zabil. To by zhořil z pekle. No, ale mě počkej, mě to bude pronásledovat. Hej. Kde? Tam je. Pejsci. Ať žijou pejsci. Hej, všichni napište do komentářů, ať žijou pejsci. Hej. Jestli umřel. Já jsem jich měl 5 těch psů. Dobrý, přežili to. Ale pejsci, vy máte asi traumat, že už budeme hej, už budeme doma, už se nemusíte bát, ale běžte tam. Běžte tam, prosím. Já vím, že tady chci jít do mé postele, ale tam spím já a to je nehygienický. Tak, prosím, poslechni mě. Haf. Pojď sem, haf. Tak, šípka. Sem. Ale sem pojď. Hej. Máš krásný zadek, tak co? Ne, to byla sranda. Běž tam. Já nemůžu nadávat, protože jsou to pejsci a to se nesmí nadávat pejskům. A ten, kdo nadává, tak je zlej. Nemá rád zvířata. To byla sranda, jo? Abyste to zase pochopili. Můj humor. Víš co, tak mě to je jedno, ať se tady peš běhá. Jen to prostě můj pes. Ale to tu ti zavřel do minutek. Tak, a co vy tady kuchtíte? No, co? Radši makejte. Kámo. Víš, tak buď se mnou venku, ale hlavně, abych se nespálil. Víte, co je chytrý? Je to váš pes a on vás poslouchá, ale pokud třeba bouchnete tohoto, tak on na něho zaútočí. Ne! Hodnej! Nech ho na pokoj. Tak on ví, že třeba vy se, takže on ho jakoby zakousne a jako zabije. Jako zaútočí, protože to vás mazlíček. On vás jakoby chrání. Jo, takže toto se mi líbí hodně. Že vychytali a... Ne, já nechci, aby se ho zabil. Hlavně, prosím tě, nic neudělej, jo? Buď hodnej pes. Děláte, jestli tady mačkáte. Hej, oni fakt nemají... Mají velkou hlavu, nosa tahou nosatý a mačkají se tam. Čum na ně, čumte. Má hlavu plešatou. Je to kahou nosatý, protože má nosek, má kahou nosatý. Je to opice s nosem, vy kluky. Pokud nevíte, kdo je kahou nosatý, napište se do Google. Kahou nosatý a je to opice s nosem. Kamu, vypadá to kahou nosatý, má to obočí. Dělá to
až se mačkají. Good job. Co pejsku, hele, já už bych fakt byl rád, kdyby šel z toho dovnitř. Hav. Co seš? I show speed? Hav! Počkej, já zkusím I show speed, jo. Funguje to. Pojď. Já nevím pískat. Hej! Čmuchale, pojď dom. Tak, je to šikulka. Tak. Hej, jako běž pryč. Nalezím do baráku. Kamo, já to nebudu komentovat, mně to je jedno. Jdem se nám podívat. Tak jo. Jdem se nám podívat. Ajaj. Já tady je láda. Au. Bolí mě to. A to Au. Tak já bych to asi tady ukončil, nebo ne? Chcete dlouhý video, nebo ne? Ale víte co, já tady na začátek, protože to je moje asi první, no ne první video z Minecraftu, protože jsem natáčel ten Big Ben. To by bylo pro dnešní video všechno, já se s váma loučím, a i ty moje pejšci. A jestli chcete další videa, tak mi napište do komentářů, jestli chcete part 2. A můžete se těšit na další video. A napište, jestli se vám ty pejšce líbí. Takže to by bylo pro dnešní video všechno, takže čus. A já jdu spát. Spát chci. Tak, dobrou noc.